Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V Klatovském kulturním domě byly zahájeny jarní kurzy tance a společenské výchovy pro mládež. Očkovací centrum se přesunulo do malého sálu a tak si mohli na tom velkém zkoušet první kroky v rytmu hudby zájemci o taneční umění. Tradičním pořadatelem lekcí je Městské kulturní středisko a taneční škola Krejčík. Jsme při první lekci tanečních kurzů jaro 2022. Sice někdo třeba řekne po dlouhé době, ale nebylo to po dlouhé době, protože po 10 letech se vlastně rozběhl i podzimní taneční kurz, který tady vždycky byl, ale protože je ve čtvrtek, tak je tam menší zájem. Ale myslím si, že ten čtvrtek není špatný, že v těch Klatovech můžeme klidně podzim ve všední den a jaro v pátek před víkendem. No nicméně dneska začínáme jaro. No máme první lekci, doufám, že vždycky věříme, že dojedeme ten kurz, protože ty opatření, jaký bývají někdy, to nevíme ze dne na den, takže budeme věřit, že dokončíme a poslední, ta závěrečná, tam je asi 22. dubna. 22. dubna to musíme vydržet. Jarní kurzy byly zahájeny hned dva. Ten první odstartoval v 18 hodin večer. Je vždycky krásný ten první, ty první tóny a první nástup vás na taneční parket, kdy tam jdete prostě tak ani se vám nechce. Komu se sem nechtělo dneska? No tamhle pánu. Tak já si na vás tam potom pozor. Vidíte, že té moc zábavy není, ale my si ji tady uděláme. I vlastně rodiče se můžou podívat, vidíte, že jsme dvě oddělené skupiny, takže se v pohodě do té restrikce vejdeme. Já bych vás také chtěl přivítat jménem kulturního střediska. Jsem rád, že jste i v této složité době měli tu odvahu sem přijít na taneční kurzy. Tak, děkujeme. Děkujeme moc. Při první lekci se probírala základní pravidla společenského chování a došlo také na dva tance. Máme před sebou vals a čaču. Na účastníky kurzu čeká více jak 20 nejrůznějších tanců. Po třech lekcích budeme mít prodlouženou. Tam to vypadá na 28. ledna a 4. února, kdy bude prodloužená. A zase nemůžu říct, přijďte všichni, protože bude určitě omezen počet. Jako frekventanti, my dole, co tančíme, tak zase vždycky vejdeme do té stovky, ale potom to je horší při té prodloužené nebo závěrečné, kdy rodiče se chtějí podívat, takže tam nastane možná problém, ale to nebudeme řešit teď, to musíme řešit až den před prodlouženou nebo týden před prodlouženou. Ty opatření, o kterých jsem tady mluvil, tak jsou a já musím říct, že naše taneční škola se do nich vešla, protože nemáme tolik párů, vždycky jako s těma frekventantama se do stovky vejdeme, pak je problém jenom s prodlouženou nebo závěrečnou, ale tam se to dá taky krásně vejít, protože my jsme měli teď závěrečnou v Park hotelu u nás v Plzni, dole jsme tančili a nahoře na balkon byla oddělená skupina a tam mohlo být klidně 1000 lidí. Ano, takže se to dá různě přizpůsobit. Tady máme taky výhodu, že máme balkon, takže můžeme naplnit plně balkon a můžeme se vejít do tohoto počtu. Samozřejmě ty opatření na nás mají dopad, protože míň párů, míň lístků se prodává na prodlouženou, no ale nestěžujeme si, jsme rádi, že to můžeme dělat a je to náš koníček. Chcete vidět více? Zprávy od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit a to je všechno.